V 17 letech mě řekli gynekologa, že žádný děti mít nebudu. To pro mě bylo jako obrovská rána. Potom jsme se s manželem vzali, hned po svatbě jsem otěhotnila, což byla pro mě obrovská radost. Takový jako splněný sen. No a pak už to šlo naraz. Ó, děkuju, ty seš hodnej. Měli jsme jedno děťátko za druhým, vždycky jsem porodila, kojila a zase jsme počali další. Mně to přijde se dvouma nebo s devíti skoro stejný, akorát jsou větší hrnce a je víc prádla, to jo. Já jsem se ve svém životě rozhodla žít naplno pro děti, protože to vnímám jako to nejkrásnější a nejúžasnější. Být prostě pořád s nima a všímat si toho, v čem rostou, co potřebujou. Si myslím, že je to takové jako povolání ženy, že je to nejkrásnější, co žena může dělat. Když tak nějak odbíhám bokem a bokem, tak to pořád není ono. S mým podnikáním to začalo prázdninovým deníkem. Já jsem si namyslela na prázdniny takový prázdninový deník pro děti, který budou doplňovat a postupně zjišťovat různé informace, navštěvovat různý místa a tak. A nabídla jsem ho dál a okamžitě se strhla lavina 10 000 stažení a psali mě školky, lidi, prostě úplně strašně velký zájem o to, jestli bych mohla tvořit materiály. Dokonce mě i posílali peníze, ať tohle dělám, jo, jako úplně. Tak mě to motivovalo, že jsem začala kreslit to, co potřebují děti do školy nebo to, co si přejí, tak jim vyrobím nakreslený materiál, potom ho převedu do digitální podoby a dám ho na prodej v PDF. A mám to na tom šikulík.cz, takže tam si to může kdo chce nakoupit. Příroda je pro nás strašně moc, už tím, že děláme dřevěné hračky. A zároveň vím, že v té přírodě se toho strašně moc dozví, tak nějak spontánně. Já beru ty děti jako obrovský požehnání, jako takovej dar.